Jo, čus lidi, vítám z dnešního videa. V dnešním videu tam máme ochutnávku starých orbitek. Jsou prostě jeden rok. Můžu vám to ukázat. Představ se zatím ty. Tady je magmák a určitě můžete dát odběr na můj magmákovo let's play. Tak já jsem úplně vocas. Tady vidíte 25.9.18 a ta 18, to je 2018. Tam to taky nějak tam vyměří, to šlo blbě. A my jsme to sehnali tam do regála, měli zapadlý a on nám to i se slivou, chápete to lidi? Prostě se slivou. Se slivou nám to tam dal. Stejně nám to prodal, ale... Jo, takže my se to jdem rozbalit. Jo. Jo lidi, takže my to máme tady rozbalené. Už tady, prostě... Jo, dobré, jenom dvě části, prostě, jo. Tak teď to jde otevřít. Mám tady nějakou... Netrefil jsem se, škoda. Ne, no, prostě to máme dávat na stůl asi. No, to nevím. Ochutnáme? Ne, můžete vidět, že tam jsou fakt orbitky normálně. Jo. Hele, lidi, já jsem vám tady přelomil normálně, abyste věděli, jak to vypadá ve vnitřku z jádra. Tak to vypadá normálně úplně, jo. Jo. Já mám do pusy? Já jsem dva, já jdu dva. Hele, je to dobrý, ale není to úplně nejlepší, bude to prostý samozřejmě, že jo. Zkusíme ještě ty menší, jsou chudné od tebe, nějaký jiný. Okay. Má trošku pálivější, od drobek víc, o hodně. No, já mám ty tři už pálit trošku, jakože. No. Oh, tady si dáme tuto malin a tady si taky malin. Mm-hmm. Ale my jsme od toho týka ještě k tomu modrýmu dostali ještě taky prošli a teď už jsme se rozbalili, jo. Takže nebudu načínat nový a dám si vůbec. Tam jsou trochu rozteklý. Ale to popřeji. No! Tak to nevím, jestli úplně s ním. Lidi, koukaj, jak se opět. Aby jsme vám to tak nějak vysvětlili, tak ono jak je to zavřené. Hej, jde to si! Tak ono je to úplně v pohodě, ale... To roste jako jak něco. Tak ono je to úplně v pohodě. No, narveme do toho, ale to v pohodě. Máme, že to prostě jako je hrozně měkký a... Tak no. Jo. Jdem tady to. Prosím? Okážu. Jo. Myslím to. No. No. Jako ty vole. Pardon. Dáš to. No to je to samý, to taky prolímerlo. Můžu klidně nasekat. No tady to taky úplně rozmačkaný. Jo. Jo, tady úplně rozmačkaný. No to je. Nejsou úplně dobré, nejvíc. Ano, jsou. Oni jsou zabakulovaný a všechno. Tak oni vydrží dlouho, ale oni jsou jako měkký prostě. Jo, tam je trvanlivost do 29.9.2018. Takže to je tak tři čtvrtě roku, to je prošlý lidi. To vždycky, no. Ale jako dá se to jíst, protože no, jak je to za to, že dělá nějaké úplně. Zavří. Fakt normálně, nefinkujem tady mám. Orbitky, vidíš to. Orbit. A žádná reklama. Nemáme z toho žádný prachy bohno. Ale no ne, jde tady Větnamcovi, tam má za regálem tu těch možná miliardů. Já ne. Kupte. A kupte, normálně kupte. Kupte. Jo, já kupte. Jo, lidi. Bude z vás kupec, jo? A dáte si je prostě. Jan Amos kupec, ne, je to ani Jan Amos Kupenský, já nevím, jak se jmenovat ten kupec. Jan kupec. Jo, můžeme udělat tyhle orbitky soutěž, jestli chcete. Napište do komentářů. Bo tak proč ty dáme soutěž, klidně, možná jo, hej, jenom napiš do komentářů. Vybereme náhodně komentář a jasný, že ten, kdo tam byl si nějaký komentář a komu, že pošleme ty orbitky prošlé. Rok prošlé orbitky. Jo. Takže my se s váma pro této video loučíme a čus! Čus, malé, kamo, dej mi odběr, kamo. Dej mi takto odběr, jo. Čau, odběr na malé.